Takže já vás tu vítám. Dneska je to z Lucky Bloku a jdeme na to. Ho. Tak. Doufám, že dneska bude vyhrajeme. Když ne, tak se asi zabijem. Jedna a jdeme na to. Tak. Jsem se šel na strom pro nějaký dva. Ne! Neříkejte, hele, já budu chytat. Já budu chytat. Ne, moje vlna! No, vlna, bych taky to mě nepotřeboval. Je to vlna, takže... Padám. Pak, kováže. Kováže. Ne, já jsem kukut. Ježiš, mi neplné bloky. Jsem mrtvý. Tohle. Tohle 5 sekund. Ježiš, to zlaguje. Ajajajaj. Ajajaj. Jo, zachránil mě tento blok. Fuck. Já už si žijem. Nebo žádný věc je dobrý. Jo, melouny, super, melounis, co dím vždycky. Yes! Konečně. Ano, další melounky. Jinak hraju po dlouhý době. A nebudu tak protahovat a dneska to nebude jakože 10 minutový video, bude to asi 12 minutový video, protože si to natáčím přes Bandicam, chtěl jsem už vydat video, že už nebudu natáčet, že končím, ale říkal jsem si, no ještě to jednou zkusím, a pak jsem příště zjistil, jak si udělat Bandicam, abych mohl natáčet díl a díl, je to bude lehký, udělám na to tutoriál, a můžete se na to těšit, a nevím, kdy to vyjde, protože ten tutoriál možná vyjde až v neděli, protože je to kot. Jo, já jsem ho dal! A je roňáka, super. A on... Nic nevím, to dává. Já zpomalený, slow motion. No pičí, já jsem pomalý, kudědek. Mohl bych si myslel, že to bylo. Jo, super brnko, to mi chybalo. To mi chybalo do mý sbírky. Nubovství. Můžu říkat, že jsem noob, to já jsem pro. Lucky bloku, jakože když jsem natočil lucky bloky naposledy, tak se mi dařilo, nevím jak to bude dneska. A Matuš Ondruš, jakože já jsem chtěl natočit video s Matuš Ondruš, ale on nemohl, protože musel, protože tam byl svůj blbou potřený klip. A prostě tak, no a super, padly mi docela dobré věci, dobré. Tu torčku si dám do inventory, když se tady vykládu. Já super vlna, ještě se tady vykradu, ještě se tady vykradu blokčiky. Že tady už někdo byl, ale jsem ho... Jo, tak tam byl ten, že možná ho dám, dám ho. Tak winner. To bychom možná nedali, protože jsem měl vůbec. No nic, jdeme na další jeden. Bum, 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 c, e, pš. Kdybych měl peníze, tak bych si koupil kit, ale nemám peníze. Musím si nás šetřit. Miluji ty vygenerované textury. Krásný, hej. Množí pro lucky bloky. Už se mi načítávají. Nevidím strom, nevidím česku, ne, jo už vidím česku. 20 sekund, jak vážem. Dáme si naše radovství. Grazoboxy. No, přesně jsme přesali na lucky block, co tam je. Super bloky, ty se pak nejvíc hodí. Ta, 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 ta.
vyspíte, pak si beru k sobě hned krumpáč. Může se stát třeba, že na vás půjdou, může se stát, že vás to zavře do takové komůrky, může se stát, já to nebudu teď vysvětlovat. Prostě může se stát toho hodně věcí, tak proto si to beru hned. Tak, velký bloky? Ještě. Jo, super chleba, to nám chybalo. Úplně mega chleba. Ne, villager. Tady máš. Na památku, villager. Taky shit. Aha, takže konfety. A já jsem se vždycky dostal takový vždycky věci, ne, jako dobrý věci jsem dostal, ale nejsem se stačil nadechnout, když jsem dostal takový dobrý věci, takový super. Jako teď, zapnu si Gelauru, protože tady to jakože není moc dobrý. Měl bych kopat víc. Víte, co se stane, když jdu opět. Já mu nevím o tom, to lapis, super. Lapis, už si enchantnout ve strachu, co? No, ale do středu bych teď nejradši nechodil. A mazlíček, to jsem. Ty mazlíci, jako že třeba vy umřete, ale on bude mít nikdo málo hlapek. A mazlíček ho prostě zabije. Bez slitování! Už tady, tak. To nevěděl. Máš slitování. Máme žádný lev. Nemáme žádný lev. V tom leky, jo, jsou tam leky bloky. Vydás. Umožme. Jo, tam saplink. Dobra, já nevím, jakože tady ty hře jsou potřebný jako saplink, jo. No k čemu jakože je sapling, když bych to úplně to měl. Konec je to dobrý, jo. A, mazliček. Sorry. On mu nechtěl zabít. Kdybych nechtěl ty lahvičky debilní. A nebo, já jsem mi padl nějaký diamondy. Ten čípe. Super. Nic mi nepadlo dobrý, jo. Takže musíme do středu. Bez brnění. Fuck, kde? Odkud? Odkud? Kde? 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 Odkud? Laguje se mi to jako krom. Aha, viděli jste to má. Nemůže být sekerku, protože. Takže to je on. Takže já bych možná dal skill. A posláme, ale. Budem tým? Kam budem tým? Tým? Tým, please. O enchantovaný diamond věci, tým. Super. Tak já tě překročím, když budeme tým. Já mu nebudu věřit. Já prostě až bude z... Ahoj. Buze nám to. Ty vole, poslední, ne, nebude poslední arena.
Let me die to Dollopus. Melon egg. Teď tě nepotřebuju. Mám lapis? Nemám lapis. Nechtějí kosti. Super bloky. Možná to vyhrajem. Nikdo nebude mít. Píp, věci. Proč jsem si vzal toho kostřet? Třeba by se mi ten já bych si tak šipu a měl bych ještě tři zelo. Že bych mohl prostě střílet, abych ho střelil ten všechny. No, nicméně, já už asi vyrazím. Co to? Vaše? Napadlo někdo. Samozřejmě. Jíte už natáčím 11 minut, protože jsem si to. Pan Dika mi natáčí 11 minut, what the fuck? Oh shit. Ej, mám tým? More? Mám tým? Mám tým? Tak ne. Můžu to podpálit. To už je bylo zase na úrovni. A jo. Už mi to bude zapnout. Můžu tak ublížit. Má ty lončata, ty kamíny? Jo, má. Nemá. Na něj! Ne, za psa. Holy shit. Holy shit. Chudák pes. Ty vole. Dobře. Abych rád si to vyměnil. Bab. K čemu? Mám tohle. Ne, ničemu. Ničemu. To mám všechno dvakrát, takže k čemu mi to bude? Jakože. Mám všechno dvakrát, takže já se tady můžu vyhadovat klidně i dám od věci. Tu. Dobro, jdeme na poslední arénu. Pečo! Konečně, poslední arena. Pardon, doma. Vememe si nějaký kit. Takže vememe si... Jo, kit vybrán. Černu nechcu, fuj. Ale vedle nás nikdo není. Hej, kopirant, kopirant. Policajt, to je prdeli, to je kokot. To je ještě větší. Nie. Nás nikdo ne. A má hezký skin. Docela. Docela, říkám, ne úplně. Tohle, ne, tohle nikdo nemá. Hej, co to bylo? Já jsem tam. Super. Nie. Aha, proč? Jsem měl fly. Říkám, co jsem tam? Proto, že jsem tam sekl. Fuuuuck, co to je? O, enchantovaný diamond věci, takže to máme vyhratý. Podívejte se na nás. Jsme por. Tak to máme na to, že jsme pospět. A jsem lehký, takže to nebude asi ubírat spáru. Kasi. Takže bychom mohli zpětky všechny dát. Ne, klid. Mám 6 enderbelů, to ještě lepší. Čím víc enderbelů, tím víc to můžete vyhrát. Jsme na poslední aréně, kdyby je co? Jsme na poslední. Za enchanty, k čemu, když mám tohle? Počkej, co nám je kostros. Trapriky. Tohle je. Jo,
tak on má kit lukostřelce. Tak mu zkus najmutnout. Ne. Baj. Takže máme z něho luk. Je to samozřejmě berem. Dobrý mě, že ten luk berem. Máme dva luky, super. To je super dobrý. Tak on má tady ještě cestu. Ne. I'm 2, tak to bylo rychlý. Jako. Ještě tamhle jsem zluv. Ender perla leď. Ale to budu páčit. To má. Chipy, ty jsme ho hodit. Chipy. Jo, můžu mi krásně snipovat. Pališ, ne. Budu radši vystrkovat paty. Tak máme. Fuck. Enemy. Fuck. Enemy. Ten čip. Mrtvý? Super, mohli bychom se pro něj k němu zajít pro šíp, co je to? Ale, tak jsme asi možná mrtvý, protože... Měl to... Kolik sniperů tady bylo, prdele? Teď se to budu tak vyrazit. Ježi, tak... Moment. Zaplnili si... Ty máš takový noobský věci všichni. To vážně. Vypovídám tam leather armor. Ale... Takže leather armor je dobrý. Ale tam je tak motičku. Super. To bude mi motička. Tak. Teď bych... On tady měl alaky bloky. No, to je často. A tak to nevím, tady je často. Nebo jde, kdo tamhle mi noří mrtvo, nebo si kočka. Ty vole, on chce, prdele. Musíme se doplnit, tak to nemůže být. Mám ještě kamaluk. To myslím, že vás jenom tak. Tak kouka. On se tam něčeho kamaluk. Jako už jenom čel ke mně, aby to byl. Kde kdo? Ty borec, jak si myslí. Poslední mi bude na vědata. Já se loučím s váma u tohle videa a čus! Sorry, já to ještě dotočím do 20, ale asi s vámi loučím a asi se mějte, čus!